Měsíc utekl. Radžniše zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Dafeciel. Agachas Dafeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moc všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pícha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
Celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo, já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milé váhy, já vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Jsem zvědavý, co v kartách vzejde pro vás. Mám tady po ruce artworka z Jiba Inhulu, ale to proto, že mi pomáhá se uzemňovat, tak mám takhle pod rukou tady. Jako hodně se ty energie točí, protože teď, když připravuju tohle video, tak je večer, blíží se zprávy, cítím úplně napětí ve vzduchu, zároveň ty volby v Americe. Jak se to tak točí a všechno to se mnou cvičí jak sopicí. Tak se tady uzemňuju tím, že se spojuju jako s tím artworkem. Tak, co vy v prosinci? No jo, koronavirus tady. Protože velekněz představuje doktora v ochranném obleku, jo, který se stará o císařovnu s dítětem nebo o velekněžku s dítětem, závisí na interpretaci. A zároveň vedle, jak vidíte, máte krále mečů, který sedí na trůnu, který je v barvách roucha toho velekněze. Je možné, že když se na to ještě podíváme, jo? Máme tady dítě. To dítě se nám opakuje tady. Máme tady tedy velekněžku nebo císařovnu a máme tady velekněze, který se nám jakoby dvojí do krále mečů. Dalo by se říct, že to je tedy více lidí v ochranném obleku. Jo? A může to být tedy žena, která je v nemocnici, ale je to obecný výklad, nebudeme to tedy vztahovat na osobu, je tady informace, že někdo je zkrátka v nemocnici a hraje tady v tom roli nějaké dítě. Dítě, o které se musí někdo postarat a přemýšlí se nad tím. Jo, je tady ten čepeček, který představuje zvýšenou mozkovou aktivitu,
tak kdo se o něj postará, tak ty, nebo já, nebo ho dáme k babičce, to asi těžko, když babička na tom není nejlíp. Je to takové to přemýšlení, jak zařídit tu domácnost, když vypadne jeden článek. Jo, a tady to mě spíš chodí, že nevím proč, teď mi spíš chodí, že ten muž je jako v nemocnici. Jo, asi tím, že ten skafandr může představovat tu nákazu vlastně. Jo. Pak máme jedno dítě takhle přes dole. Tedy dvě děti vzdálené od sebe, jedno radostnější, jedno rozmrzelejší. Může to být taky reakce dětí na to, že jeden z rodičů je v nemocnici. A zároveň to jedno dítě je u velekněze. To je zajímavý. Říkám to správně. Velekněz je nahoře, ale tady máme mága, ale přesto říkám to správně. Je u velekněze. Je tady u lékaře. A je tu samo. Máme tady pana Rohlíčka na lékařské posteli. A berte mě doslova, tohle je sice schematické zakreslení, ale vím, když jsem ji kreslil, co jsem kreslil. Takže ano, je tu někdo v nemocnici, dospělý i dítě. A začínám se šít, jako kdyby se mnou šili všichni čerti na té židli. Úplně nemůžu sedět tak, jak jsem seděl. Tady u toho Esa mincí mi spíš přijde, že je to o tom trefit se jako na bowlingu do té kuželky, tady máme, ale jako kdyby spíš nějakou branku, než o tom, že mi to přinese peníze. Mimochodem je spíš to esomencí tady asociuje nějaké velké výdaje, nečekané velké výdaje, než že bych jako měl nějaký příjmy. Nečekané výdaje, které mají posloužit tomu, že zasáhnu nějakou branku. Že mi to otevře nějakou branku, že mi to otevře nějaké dveře. A pak je ještě jedna věc. Že vy všechno víte. Vy všechno víte, což vám nepřináší žádný klid, mimochodem. Nepřináší vám to klid. Ještě mi teď nevím proč, tyhle ty dvě karty asociují semafor. Asi, že tady máme prázdný jakoby kruh, zelený a žlutý. Něco jako pozor na semaforu, jo, když byste někde šli s dětmi. To dítě má tady nad sebou ochranu toho poustevníka. To mi dává jakýsi klid. Co v knize? Prosím vás, to je kniha, kterou jsem používal ke korekci, jo, takže tam jsou různý čmárance. A čmuchaček. Tak se přečteme celý odstavec. Nahráz je známá největším případem sexuálních úžehů a hlavně pěstuje se tu valenský tabák. Vybavil se jí případ Giasenu. Na palubě byla právě občanka galaxie Patrijské trojice z planety Xului County. Jejíž prababička byla v sektě Dvantore, která dlouhá léta vyráběla vrahijským obchodníkům sklíčka do čmuchaček na valenský tabák. A to stačilo, aby to rozložilo celou loď na elektročástice. Brr, otřásla se Flehy. Snad její poslední let nebude ten, který ji zabije. No, přijde mi, že ta babička a vlastně je jakoby nějaký nesourodý element, který může vyvolat jakousi krizi.
Jo? A tady se vlastně o ní hovořilo. Jo? Jako kam dáme ty děti? Nebo jak se ty děti, kdo se o ně postará? Že to může být na chvíli vlastně nějaký rozkladný element. To, že tam ta babička není, nebo že je nemocná, nebo že... Jo? Když se cítíš šťastný, jsi krásnější než kdy předtím. Spokojenost sama se sebou ti otevře nové možnosti. Někdy je třeba vybojovat své místo. Je čas. A tady to mě ladí s touhle kartou, protože tady jsem říkal, že vlastně všechno víte. To, že všechno vím, mi nepřináší ale klid. Klid, pocit, že jsem šťastný. To je něco... co potřebuji opečovávat uvnitř sebe, co vůbec nesouvisí s tím, co je venku. A očividně to nemá vůbec žádný vliv na to, jak se cítíte. Takže vnější události vás nevyhazují z konceptu tolik, jako ty ostatní znamení. Alespoň podle téhle z té karty. Ale zase říká, že máte zabojovat, že je čas. Což může být energie toho mága, možná už je čas začít být v té vedoucí pozici. Dveře se otevřou, branka se otevře. Skrz spokojenost. Tak ať tý spokojenosti máte hodně. To vám přeju z celého srdce. Pa, pa.